Na scéně jsou poníci Božské a Sultán z jezdeckého oddílu Martin Zandurčie. Slovensko druhé kolo a tohle to je boj o medaile. 2 minuty, 1:40 sekund a 16 sekundy, čas z prvního kola. Takže ještě doplníme jednou informaci k tomuto dvojspřeží. Josef Bučkul jako jezdec, Pavel Hlešovský jako přísedící, no a poníci se jmenují Buske a Sultán. Lipicáni, primář, malekář pojedou v další sestavě. Poníci jsou sice menší, takže by se mohlo zdát, že je to jednodušší mezi těmi překážkami, no ale zase ta rychlost není až tak velká, přátelé, jako u těch klasických koní. Ale vidíte, že tady si Josef Bočkuliak vede velice, velice dobře. Se objevil ještě jeden malý poník černé barvy. Poprosíme majitelku, aby si poníka odvedla. Děkujeme. Závody trojspřeží dnes nebyly vypsány. Pavel Holešovský, poníci Buske a Sultán z československého týmu, který reprezentuje jezdecký oddíl Martin Zátorčie, Slovensko. Zatím skvělý výkon, jak jezdců, tak i poníku. Podívejte se, jak se rázem zvedla efektivita výkonu obou dvou poníků. Průjezd přes můstek. Jdeme do finále, jsme něco přes 2 minuty. Vypadá to, že by tahle ta dvojice mohla vylepšit svůj čas ještě minimálně o 10-15 vteřin. No a přátelé, vypadá to na jeden z nejlepších časů. Časomíra se zastavila na rovných 148 sekundách, tedy 2 minuty 28 sekund. Čas o 13 sekund lepší než v prvním kole. Blahopřejeme téhleté mezinárodní sestavě. A samozřejmě, že výkon je řadí zatím na první místo průběžného pořadí. Vedoucí čas zatím 5 minut, 9 sekund a 16 sekundy.